Markus z Chameleonous a já vás vítám u další videu. Tentokrát to bude video s Tichous. Bude to prostě tichý video. Bude to krátké tiché video. Jenom abych vám ukázal svůj stíhač tanků, jinak tady mám další nová vozidla. A tady mám stíhač tanků. To video, co vyšlo předtím, to apríl, tak to je na 2 části, nestihl jsem to zpět, vůbec jsem nevěděl, co to je. A hlavně toto, je to starý už to. Takže můžeme se na to vrhnout. Jednu bitvu, jednu. Jsem se zapomněl do toho dát ty blbosti jako hasicí stroj a takhle. Tak to je špatné, takže můžeme se na to vrhnout. Asi nebudu celý video slyšet, takže zdravím všechny. Aspoň teď. Já nechci dělat moc dlouho, už je pozdě v noci. Tak to bylo všechno. Čus.